Já vás každopádně tedy zdravím, děkuju, že jste se takhle s námi nakontaktovali. Bude to naprosto improvizovaná záležitost, nebude to mít ten charakter, který bývá v Národním divadle, že bychom měli nějaké dlouhé projevy. Spíš bych byl připraven na dotazy od vás. Já teda představím ty, kteří souvisí tedy s cenami Thálie, takže bych představil jednak Michala Votavu, tedy produkčního cen Thálie, který je taky na nás připojen. S dovolením Kateřinu Ratouskou, předsedkyni poroty, nově vzniklé poroty alternativního divadla, to je ta nová kategorie, která vlastně letos poprvé je samostatná a odpojila se od dvojice Loutky a Alternativa jako samostatná kategorie. No a potom vlastně už jste vy, tedy naši příznivci z řad tedy médií. Možná, že se k nám ještě, Michale, by měl přepojit pan Barták, že jo? Říkal, že bude taky na předseda muzikálové poroty. Ano. Jo, takže uvidíme, jestli se k nám přidá. Já jenom v úvodu bych chtěl říci to, co už bylo zveřejněno, že tedy ze zcela pochopitelných důvodů jsme letošní velkolepé předávání Thálií v Národním divadle museli tedy vlastně zrušit. Měli jsme 3 varianty. První varianta byla úplně ten ročník zrušit, jako to mnozí udělali. To nám přišlo nefér vůči všem nominovaným a oceněným. Zároveň byla varianta tedy čekat na nějaké odložení, prostě na nějaký čas jiný. Ovšem vzhledem k tomu, že netušíme, jak ta situace se bude vyvíjet, tak jsme nechtěli být v situaci, kdy si řekneme, bude to v únoru, potom si řekneme v únoru, bude to v dubnu a nakonec se nám vlastně začnou blížit ty 2 Thálie k sobě, protože doufejme, že tu Thálii příští rok uskutečníme snad tedy normálně v Národním divadle, ovšem je to samozřejmě pouze naše přání, protože teď nevíme nikdo nic. Takže nakonec vítězila tedy varianta nějakým způsobem ty Thálie letos předat a ty ceny vyhlásit a ten ročník prostě bude vždycky nějak výjimečný, zvláštní, ale prostě ho uzavřít. Zvolili jsme tedy vlastně cestu jednak toho, že budeme, tak už také mezi námi vítám Zdenka Bartáka. Zdenku, vítám tě tady, předsedu muzikálové poroty. Ahoj. Ano. Ahojky, ahoj. Já mezi tím zatím vyprávím o těch Tháliích, jak budou probíhat letos. Já se omlouvám, než to hned připojit, tak se omlouvám. Jasně, už tě i vidíme. Ano, dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj všechny. Takže vlastně ty ceny Thálie letos se rozdělují do takových dvou několika více stupňů. Jakoby to finále proběhne symbolicky ve stejný čas a ve stejný den, to znamená 14. v sobotu od 8 hodin. Proběhne online streamem. Neřekl bych, že to bude přímo ceremoniál, protože to by bylo příliš chvástavé a zase to nebude jenom takovouto formou, kterou teď tady třeba uskutečňujeme. Bude to pro nás dělat profesionální firma, která se zabývá těmito akcemi a dokonce centrum budeme mít v Olomouci, druhé centrum bude na Herecké asociaci a pokusíme se udělat maximum pro to, aby to bylo třeba i divácky zajímavé už tím, že se nám, doufejme, aspoň v některých kategoriích podaří být online spojení s těmi jednotlivými nominovanými tanečníky, herci, zpěváky. Vypadá to, že by docela ve velkém počtu mohli se na nás vždycky připojit, takže nastane takové to, že uvidíme vždycky tu trojici a přímo tedy v tu sobotu dojde potom k nějakému rozhovoru mezi nimi a k vyhlášení tedy toho vítěze. To bude vlastně ta sobota, připravujeme k tomu ještě řadu ukázek, které, myslím, takových ne ukázek z těch her, ale spíš doprovodných ukázek třeba s jakým způsobem vznikaly medailony o těch nominovaných, o těch vítězích a podobně, něco možná i z historie Thálie, tak trošku to oživit, ale bude to samozřejmě velká improvizace, velká neznámá, nikdy jsme to nedělali takovouhle formou, takže uvidíme, bude to hodně závislé na technice,
něco vyjde, něco nevyjde, takže jsme připraveni na to, že nám to třeba spadne na chvíli, nebo že prostě se někdo tam rozkostičkuje, nebo prostě zasekne, konec konců vidíme to i ve vysílání televizí, že jo? Takže to bude to finále v sobotu. My tentokrát výjimečně už budeme 10. vědět, tajně sice, ale my to vědět budeme vítěze těch jednotlivých kategorií, protože bude 10. Za dohledu státní notářky odkryto korespondenční hlasování, takže už vlastně výjimečně 3-4 dny předtím budeme znát ty vítěze, takže se trochu na to budeme moci připravit, že už jako budeme tušit, ale samozřejmě nedáme to nikomu vědět, doufám, že to bude utajeno a dozví se to všichni až tedy v tu sobotu večer. Co se týče celoživotních cen a těch výjimečných cen, jako je třeba cena České akademie divadelníků a podobně, tak tyto ceny což jsou už ceny, které už jsme vyhlásili a všichni je znáte, ty oceněné, nemůžu říct vítěze, protože to není soutěž, ale čestná cena, tak všechny tyto ceny jednotlivě z důvodu toho, abychom je nevystavili nějakému hromadnému, prostě byť v úzkém kruhu setkání, tak jednotlivě budeme buď osobně předávat třeba doma, nebo v jejich jako dočasném působišti, anebo přijdou k nám na asociaci v průběhu vlastně příštího týdne. Neveřejně, budeme u toho jenom my a ty ceny, bude se z toho pořizovat jakýsi videozáznam a nějaké fotografie a všechno toto ještě bude završeno Českou televizí, kdy Česká televize tím, že vlastně teda zmizel ten přenos, tak jako náhradu jsme se domluvili, že na začátku prosince, aby se to v klidu stihlo, tak odvysílá 8 10minutových portrétů z všech oceněných, nominovaných a vítězů, rozdělených různě, tak jak se nám to podařilo sestavit do nějakých smysluplných balíčků. Bude to prostě 8 dokumentů, které poběží 8 večerů. Tuším, že začátek je 6. prosince na ČT Art ve 20:13, takže těsně po těch událostech v kultuře. Podobným způsobem v současné době už probíhá, ale nesouvisí to, jenom říkám podobným způsobem, probíhá vysílání medailonků cen ministra kultury, takže možná, že jste si toho už všimli, že na Artu to běží každý den po 8 hodině, je tam taky shodou náhod 8 tedy držitelů těchto cen ministra kultury. Nijak ty projekty nesouvisí, jenom formát bude podobný, takže podobně, akorát, že my máme těch cen víc, poběží to v prosinci. A ještě bych tomu dodal, že taky musím poděkovat Českému rozhlasu, protože Český rozhlas zachoval vlastně domluvenou hodinovku, která bude 15. neděli, která měla navazovat vlastně na ten živý přenos z Národního divadla, tak to zůstane zachováno, akorát, že to nebude navazovat na živý přenos, ale na to udělení v tom streamu a bude to v 5 hodin hodinový pořad na dvojice s velkým D tedy Českého rozhlasu, kde bude taková hodinové setkání. Ještě nevíme s kým a v jaké účasti, protože to se teprve rodí. Takže tolik asi z mé strany. Já bych možná poprosil, jestli mohu požádat teďka 2 členy tedy našich komisí, kteří s námi jsou teďka tady v onlineu, o takové krátké zhodnocení toho ročníku, tak jako to by bývalo zvykem. Jestli můžu tedy Kateřino vás poprosit, co byste řekla k tomu letošnímu ročníku. Hlavně myslím, že dotazy směřují k tomu, jak to bylo s tím, že vlastně mnoho času se nehrálo během toho hodnoceného ročníku. Připomínám, že to je teď divadelní sezóna, jo? To znamená, je to období září, červen, tak jak to bylo těžké a kolik jste toho třeba museli oželet a tak, ale nechci vás nějak navádět, řekněte cokoliv prostě k tomu letošnímu ročníku a potom o to též poprosím Zdenka Bartáka, taky děkuju. Tak dobrý den, já tady vystupuji za porotu Alternativní divadlo a myslím si, že jsme hodně měli z čeho vybírat, protože už vlastně ten loňský podzim byl velmi nabitý.
Samozřejmě potom, když se ta divadla zavřela, tak trošku nastal problém, že třeba některé inscenace nebo projekty, protože tam máme i různé jako site-specific projekty a podobně, tak, že měli třeba premiéru a už se nestihla ani repríza, takže to z té poroty viděl člen, nebo to ani neviděl nikdo, takže jsme pracovali i s některými videozáznamy, ale obecně za to bych řekla, že opravdu vybírat bylo z čeho. Děkuju. Ani jsem nestačil kliknout, abych včas zapnul mikrofon. Děkuju za věcnost a stručnost. A Zdenku, jestli mohu poprosit i tebe o tvé tradiční zhodnocení. Já bych řekl, že můžu navázat na Kateřinu. Hezký den, ještě jsme se jako neměli kdy pozdravit. A v podstatě my jsme na tom byli podobně, tak my jsme nakonec viděli 30 premiér, ale řekl bych, že jsme měli z čeho vybírat. A samozřejmě ty, které byly na takové hraně, jako myslím, jako časový, tak jsme na základě doporučení i Ondry a vlastně celkového takového nějakého systému, co jsme si řekli, tak jsme přeřadili do příští sezóny, aby jsme je opravdu neznevýhodnili, aby prostě měli tu šanci bojovat dál. A řekl bych, že jsme měli z čeho vybírat. Myslím si, že ty všechny navrhované na ocenění jsou docela jako správně navrhované. A ještě chci říct k tomu československému nebo českému rozhlasu 2, chci říct jednu věc, že jsme natočili, jak to bývá zvykem, ještě Musical Express natočil speciální pořad, který půjde 8. od 19 hodin, který je vždycky věnovaný té muzikálové sekci. Takže ta podpora té Itálie pořád je výborná, já si toho vážím. A v téhle době jsme udělali proto asi všichni, co jsme mohli. Já moc děkuji, já bych taky jenom na to navázal informací, že to, co říkal Zdeněk Barták, byla i oficiální úprava pro letošní rok statutu Centálie, kdy jsme umožnili ve výjimečném případě, podtrhuji výjimečném případě, některé výkony, které měly sice svoji premiéru v tom hodnoceném období, ale nebylo z jaksi objektivních důvodů je možné vidět a vyhodnotit a přitom byly třeba známky o tom, že ten výkon je silný, zajímavý a vlastně by neprávem byl opomenutý, takže jsme dovolili těm porotám, aby opět podtrhli ve výjimečném případě přenesli vlastně ten výkon do další sezony. To je jinak naprosto nemožné, protože bychom se z toho samozřejmě při normálních tálích zbláznili a motali by se nám ty věci přes sebe a nevěděl by, kdo tam vlastně patří, kdo ne. Je to taková, řekl bych, covidová úprava statutu. Doufejme, že ji nebudeme potřebovat i pro další ročník. No, takže to jsme tedy letos umožnili a nevím, zeptám se Michala Votavy, jestli i v ostatních porotách k nějakému takovému přenosu došlo, jestli máš nějakou zprávu, ale myslím, že mi nemá. Je tam ještě v jedné porotě taky přesun. Je tam, jo, ale jeden, dva, prostě jsou to jednotlivý, není to nějaká masivní, jak bych řekl, nějaký seznam her, aby se nám to úplně prostě rozpadlo. U nás jsou to 2 inscenace. 2 inscenace, no. Pardon, takže já teda taky doplním, že my tam taky máme jednu inscenaci od depresivních dětí, kterou teda skutečně se nepodařilo vidět nikomu, no, při svém úseku. Takže, no, ale bude to, jak tak poslouchám v součtu, to bude do 10 titulů ve všech, asi napříč všemi porotami, takže to si myslím, že nějak zvlášť ten příští ročník a vzhledem k tomu, že i ten příští ročník už teď je jasné, že bude velmi ovlivněný zase touto podzimní vlnou, jak se někdy nazývá druhá, někdy třetí, někdy první covidu, tak vlastně naopak možná dobře, že tam budou nějaké tituly ještě navíc z té sezóny minulé. Tak já bych možná v tuto chvíli teď dal prostor vám, pokusíme se to tak nějak živelně, pokud by se to nedařilo, tak tam je takový systém té ručičky nahoře, ale pokusíme se, jestli máte nějaké otázky na mě, na produkci, anebo případně na členy tedy předsedy porot. A také je mezi námi, jestli se dobře dívám, tak je tady mezi námi zástupce vlastně té
streamovací platformy pan Roth, který tedy ze firmy Bealinen to pro nás bude zajišťovat, takže případně i když na tom vůbec nejsme domluveni, opravdu je to improvizace, ale možná kdyby byla nějaká otázka směrem na něj, tak je možné taky. Ale to je spíš technikálie, že jo. Tak jsme vám k dispozici. Ano, mi tady, já už je vás tolik, že už vás nedokážu přesně identifikovat. Je to zatím můj rekord, tedy v počtu lidí, ale bliká mi došel. Dobrý den. Aha, tak to byl jenom asi nějaký, takže jestli se, ano, Radka Hrdinová. No, já jsem se chtěla zeptat, Ondřej, jestli vám COVID zasáhl i nějak do složení porot, nebo jestli to byla jenom záležitost těch souborů. No, pokud mám tedy informace, tak poroty zůstaly ve stejném složení. Naštěstí se nějak Zdeněk Barták pokyvuje. Já nevím, jestli u Kateřiny Ratouské měla nějaká starost a... Ne, my jsme všichni zdraví, naštěstí. Tak, naštěstí ano. A Michale, za další poroty taky? Já na to navážu, u nás v muzikálové porotě jsou taky všichni zdraví. Výborně, tak to mám radost. Jinak je nás momentálně 16 teda v té komunikaci už teďka, což je teda krásný počet. Když tak nahoře, jestli to máte podobné, tak nahoře je takový symbol ručičky nad tou šachovnicí a to, když stisknete, protože vás, co vidím, tak umím koordinovat, ale co nemám od vás obrázek, tak samozřejmě netuším, že se někdo na něco ptá. Takže jestli ještě k tomu... Já bych každopádně tedy to využil ještě chviličky, než teda vznikne nějaký dotaz. Chtěl bych tedy poděkovat našim partnerům z olomoucké firmy Bealinen, kteří tedy s námi spolupracují, protože děláme to opravdu na poslední chvíli, bude to opravdu velká improvizace a těším se tedy na to, upřímně bude to takový adrenalin. My už jsme se vlastně poznali jednak my jaksi osobně při nějaké spolupráci úplně jiné a potom vlastně pro nás zajišťovali internetový přenos z Přelouckých cen Františka Filipovského, kde tedy měli na starosti tu technikáli toho internetu. Ten přenos dělá město Přelouč. Je to naše vlastně druhá po Itálii taková největší akce, kde jsme tedy spolu pořadateli po městu Přelouč a FITESu, tedy filmovém a televizním svazu FITES v Přelouči, tak tam vlastně jsme se také potkali, tak uvidíme, jak to všechno se podaří, protože budeme mít k dispozici vlastně takové mini studio, které bude takové jako to hlavní centrum, ze kterého se to bude odbavovat a potom se na nás budou napojovat ti nominovaní a další pomocí tedy podobných vstupů, jako se děje teď, takže tam samozřejmě ta kvalita bude trošku různorodá. A druhé dokonce centrum se speciální kamerou a se speciálním připojením bude přímo na Herecké asociaci, protože jedna z těch mimořádných cen, které budou uděleny a které ještě nejsou zveřejněny, to jsou vlastně 2 ceny, které jsou neveřejné, ty si necháváme jako překvapení, to je cena Akademie a cena za přínos televize, tedy za přínos divadla a spolupráci s televizí, teď to říkám hloupě volně, tak ty vlastně jedna z nich bude udělena taky v průběhu toho večera za živé účasti toho člověka, jo. Takže to je takové jako překvapení, aby aspoň něco bylo překvapením. No. Možná, že se budete ptát na ty 2 ceny činoherní, tak tam jak pan Abraham, tak paní Bauerová se by neúčastnili, tedy byli vlastně omluveni z toho ceremoniálu v Národním divadle. Za paní Bauerovou já pojedu osobně, to bude jeden z těch výjezdů. Ta by byla strašně ráda, kdyby mohla tu svoji úžasnou víc než půlstoletí velkou kariéru v Jihočeském divadle, kdy byla vlastně oporou toho souboru, tak kdyby mohla završit tím svým pozdravem z Národního divadla, ale bohužel její
zdraví to neumožňovalo už hned při tom udělení a neumožnilo by jí cokoliv. Nyní ona je psychicky úplně v pohodě a je bezvadná. Točili jsme s ní vyprávění, bude mít moc hezký medailon, ale fyzicky vlastně nemůže opustit svůj byt, takže tam já osobně pojedu. S panem Abrahamem jsme domluveni také, že ze zdravotních důvodů nebude jaksi se účastnit teď ničeho, ale pevně věříme, že v nějaké následné době mu tu cenu předáme. Takže vlastně všechny ty ostatní ceny, doufejme, klepu to, by měly být tedy osobně předány a ať už tedy, jak říkám, doma, jako v případě paní Bauerové, nebo na asociaci, nebo jinou formou. A to všechno proběhne vlastně příští týden. Jak říkám, neveřejně, my nechceme ty lidi vystavit jakémukoliv kontaktu s nějakou větší skupinou lidí. Když už to takhle jako děláme komorně, tak jsme si řekli, že nebudeme dělat, byť jsme třeba se do nějakého toho vládního nařízení vešli nějakou obezličkou, ale nechtěli jsme prostě cokoliv dělat. A naše rozhodnutí vůbec to udělat tímto způsobem souviselo i s tím, že si myslíme, že ta doba není prostě vhodná pro nějaké podobné akce. Už takhle mnoho lidí se na nás dívá trošku zvláštním způsobem, myslím na herce a vůbec na kumštýře teď poslední dobou a nechtěli jsme tedy provokovat tím, že byť bychom třeba teoreticky i v tom Národním divadle, kdyby to bylo vlastně natáčení, tak bychom to mohli jako uskutečnit bez lidí, možná by to nějak vyšlo, že bychom tam chodili po jevišti samotný, že bychom nějak zařídili ty odstupy a podobné věci, ale přišlo nám to prostě krajně nevhodné něco takového v dnešní době pořádat a působit, jako kdyby jsme neměli jiný starosti, než si předat ceny, když to řeknu hloupě. A samozřejmě tam chodit, jako asi tam nikdo nepůjde v teplácích, že jo, takže by se tam asi stejně přišlo v nějakým hezkým oblečení a mohlo by to zbuzovat prostě nějaký reakce, které jsme nechtěli, takže proto jsme se rozhodli pro letos tuto formu. A možná ještě dodám jednu informaci, že jsme domluveni předběžně s Českou televizí, že příští rok by v rámci toho přenosu, který doufejme, že bude normálně na podzim 2021, tak v nějaký okamžik uvažujeme dokonce o tom, že by to mohla být třeba jakoby přestávka v tom Národním divadle nebo něco takového. Proběhla taková 10minutovka nahuštěná ze všech těch záběrů, které dnes pořídíme, že by se ještě představili živě znovu ty letošní držitelé, nominovaní a nositelé cen. A všechny požádáme, ty, co tu cenu letos dostanou, aby příští rok předávali svým nástupcům tu cenu. Takže se do toho Národního divadla vlastně touto formou, pokud budou chtít a budou mít čas, jako dostanou a připomene se znovu tedy to, že tu cenu získali letos. No, takže takhle se snažíme to nějak pro letošní rok vyřešit. Můžu ještě Ano, Radmilo. Ano. Můžu, Ondřej, když to bylo z toho Národního divadla, tak to samozřejmě bylo vždycky velmi sledované, i veřejnosti viděli tam řadu hereckých tváří. Jak předpokládáte, jakou sledovanost to bude mít, i vzhledem k tomu, jak se na to lidi budou moci napojit a jakou účast na tom bude mít vlastně ta širší veřejnost? No tak já si myslím, že samozřejmě já nepředpokládám, že bychom trhali nějaké rekordy, že bychom předbíjeli sledovanost televizní nebo podobně, to určitě ne. Je to velká neznámá, jo? Je to velká neznámá, sami takhle děláme všechno proto, že těch kanálů, jak se dostat na ty záběry, bude několik. Jednak to bude přes naše stránky, uvažujeme i s Českou televizí, jestli nějakou formou na webových jejich stránkách by taky bylo to sdílení, to je ještě v jednání, to nemohu slíbit, protože to samozřejmě není jednoduché a televize to nejde udělat tak, že někomu zavolal, ten by to tam zavolal, to prostě má určité parametry a oni samozřejmě taky hlídají to, co na ty stránky vstoupí a tak, takže to jsme zatím v jednání, to nevím. Bude to taky přes další platformy, jako je třeba Facebook a podobné věci, jako v takových, řekl bych, kopiích toho přenosu, ale adekvátních. No a potom to samozřejmě bude dostupné jaksi v záznamu. Já předpokládám, že ještě hodně lidí se na to třeba podívá zpětně, jo? Že to nebude až tak, jako třeba, že by celý národ seděl u počítače, to samozřejmě nejsem naivní.
ale že třeba potom si to někdy pustí, nebo aspoň kousek pustí. Pevně věřím, že ti lidé kolem těch nominovaných a kolem těch divadel, například famózní úspěch má letos divadlo, slovácké divadlo v Uherském Hradišti, které má 2 nominace v činohře, že jo, pokud to dobře říkám, a mám pocit, že má ještě jednu širší. Takže třeba ten okruh z těchto divadel. Ti skáču do řeči, ale jednu hlavní v muzikálu. A dokonce muzik, no takže to má to a řada divadel mimo pražských se na to nějakým způsobem by měla dívat už z podstaty toho, že tam tedy hrají velkou roli jejich aktéři. Já nevím, jestli víte co, těžko to odhadovat. Jo? Já předpokládám, že ta sledovanost bude v jednotkách tisíc. Jo, ale že to doufejme, nebudeme jenom my tady, co teď sedíme u těch obrazovek. No. Můžu ještě jenom čistě technicky, když tedy prostý člověk, nepříliš znalý počítačové techniky, se k tomu bude chtít připojit, tak vás má hledat přes Hereckou asociaci? Ano, nebo přes Ceny Itálie. Jo, www.cenitalie. Samozřejmě to bude i na herecký, bude to na jiných, ale www.cenitalie.cz a tam už jsem to viděl, ten návrh grafický bude velmi jaksi výrazné tlačítko, které stiskne a ten přenos začne. Já se ještě teda do toho také vnutím. Já si myslím, Radmilko, že právě vy jako ty média jako takový v tom můžete sehrát ohromnou roli, protože když nám pomůžete v tom, abyste to těm posluchačům, respektive divákům plus minus, jim to vysvětlila, jak to bude, jo, protože dneska vlastně jsem viděl jenom takový jeden malý sloupeček, dále jsou odloženy a jsou nějak udělány, tak prostě tohleto by nám asi, Ondro se mnou souhlasíš, hrozně pomohlo. Pojďme zpropagovat z těch důvodů objektivních, kterýho to nejde jinak udělat, nechceme jako jít úplně jinam, úplně to zdevastovat, ale chceme tomu, a to já si právě Ondře jako vážím, že tohle to takhle chce dotáhnout, a pojďme tomu zkusit na všech těch možných místech, které jsou, udělat propagaci. Já proto udělám taky všechno. Jestli se mnou souhlasíte. Teda. Ano, určitě, děkuju za to. No, já musím k tomu říct, že my jsme samozřejmě mohli, televize jako nás neopustila, jo? Oni by dokonce byli asi radši, kdyby něco v tom Národním divadle bylo, ale my jsme se prostě, a už bych se opakoval z těch důvodů, které jsem říkal, nechtěli do toho pouštět a zase zcela logicky slíbit program, který bude nějaký jako alternativní, jo? Že budeme v nějaké kavárně sedět a aby to byl jako velký přenos televizní, což by si Itálie jinak zasloužila. To jsem si v té situaci, v jaké jsme netrouf, protože může se stát, že do toho 14. řada lidí třeba z objektivních důvodů zdravotních, nechci nic přivolávat, ale že prostě řekne, že nemůže. Jo, a teď si představte, že my bychom slíbili nějaký alternativní show někde a teď bychom řekli na začátku, no ten nepřijde, ten taky nepřijde, ten už vůbec nepřijde, jo. A toho jsme se báli, takže já jsem si řekl, udělejme to radši skromněji, při vědomí toho, že vím, že spousta lidí samozřejmě z principu se jako zejména té, řekněme, vyšší, střední a starší generace na to nebude moc bohužel podívat, nebo je to ani nenapadne, že něco někde na počítači běží. Ale proto by se to měli dozvědět, víš? Tak, no. A že by jim to... Itálie existuje a že to vůbec funguje a že si proto ty hlavně udělal absolutně všecko. Že? No, děkuju Zdenku, musím říct, že teda jsme teda na hranici sil a to i děkuju svýmu aparátu Michalovi i Martině teda na herecký i Miláce Appletowerovi, naší supervizorce tedy. Promiň, zase do toho kecám, ale ještě to je spojený s těma sponzorama a tak dále, o který asi nechcem do budoucna přijít. Že? Přesně tak, no, přesně tak. Tady teda musím poděkovat Ministerstvu kultury, které tedy dodrželo ten slib toho moratoria, které s nimi máme na několik let, to se mně podařilo domluvit. Vlastně začal to pan ministr Staněk a pan ministr Zaorálek to dokončil a rozšířil tedy na to několikaleté moratorium, pardon.
memorandum o spolupráci, za což jim tedy velmi děkuju. A v druhé části moje slova díku patří tedy našemu hlavnímu jaksi sponzorovi, a to je společnost Intergram, která vlastně ceny Thálie podporuje. Pak máme spoustu drobných barterových jaksi našich spolupracujících, kteří nám pomáhají zajišťovat třeba různé služby a podobně. Jinak bude vydán i magazín, ten už jsme jaksi dotáhli, ten už se tiskl vlastně, takže magazín bude. Jsem se jich chtěl zeptat, a jak ho dostanou ty? No tak bude asi zaměstnáme Českou poštu, no hodně. Zaměstnáme Českou poštu a kdo to stihne, dostane osobně, ne takhle, dostane to osobně každý, že jo, ale kdo to stihne ještě když to stihneme, tak někdo i před tím 14. Ale já mám pocit, že magazín bude nějak, Michale, těsně před 14. Ano, magazín bude v druhé půlce příštího týdne, takže to možná z těch celoživotních někdo. Možná, že to chytnou ty toho v tom týdnu, kdy budeme vlastně udát 12, 11 a tak nějak hledat. Ještě si myslím, že by zasloužilo poděkovat taky samozřejmě těm, kteří vyrábějí ty krásné ceny. Jo, děkuju, Zdenku, děkuju, ano, sklárna a je to, že jo, jestli to dobře říkám. Takže těm taky děkujeme. Myslím si, že dokonce už pomalinku míří na asociaci, že jo, ty vázy. Ale já vám slibuji, že si je nenecháme, že je těm vítězům opravdu předáme a máme letos i novou, to je taková možná jako atraktivní záležitost, že tím, jak se rozdělila vlastně kategorie loutková a alternativní na dvě samostatné kategorie, jim tedy jedna cena dohromady ženy a muži, takže mají 5 nominací a jednoho vítěze, to zůstalo. Nicméně tedy nechávali jsme vyrobit novou barvu, myslím si, že to je uranová barva, což je, jako zní tedy přímo radioaktivně a trošku prej nějak svítí, říkali, když ji vezli ze sklárny, ale je to taková, Michale, jak bys ji charakterizoval, jako šedozelená nebo nějak tak? No, něco na ten způsob, Jo, to je fajn, tak to bychom mohli možná, ano. Takovýhle jako vzorek. Jo, vzorek, já myslel, že už ji máš, ne. To je ta barva, jakoby. To je ta barva. Vzorek té barvy, takhle nějak to vypadá a když se s tím hejbe, tak se to různě prostě mění. Mění, jo, tak teďka samozřejmě ten přenos... Tady to asi není úplně poznat. Není zrovna HD Super Jinak Plus. ta váza tady už je, ale nevím v který bedně, takže to bych teď musel hledat. Jo. Já si myslím, že hlavně předpokládám, že ty vázy vyfotíme, že jo, jako teďka myslím, aby to mělo tu úroveň a aby to zároveň splňovalo toho sponzora, aby byl spojený. Samozřejmě, přesně tak. A tahle ta cena je určená právě pro kategorii právě ano. Zdravím paní Hrdinovou znova zpátky. Ukazovali jsme si tady barvu nové uranové vázy a ona je pro alternativní výkony, že jo? Je to tak, Michale? Zkontroluj to, jestli si to nepletu. Jo, to je pro alternativní. Ano, my už jsme trošku měli problém, že jak se nám ty ceny rozšiřují, protože máme vlastně 6 hlavních kategorií. Já to zopakuju tedy, že máme činohru naši oblíbenou, máme muzikál a hudební divadlo, máme balet, tanec, pokaždé se to nazývá trošku jinak, ta kategorie, protože se tam taky hodně dynamizuje ten vývoj toho oboru. Máme operu, že? Takže to jsou ty 4 tradiční kategorie a přibyla nám loni kategorie loutková a alternativní. Teď by mě Petr Kostka vyčetl, že jsem neudělal správný ráz mezi dvěma a alternativní. Takže dotaz. Ano, a tato se rozdělila, tato kategorie se rozdělila vlastně, takže loni bylo 5 a teď je jich 6, že je zvlášť tedy alternativní s 5 nominovanými a s 1 vítězem a zvlášť loutková s 5 nominovanými a 1 vítězem. Takže to je taková oscarová varianta, myslím, těch 5 nominací. No a kromě toho jsou ty ceny, jak já říkám, mimořádné a celoživotní. Tam připomínám, že činohra dostala 2 ty ceny, většinou muž a žena, ale není to ve statutu, můžou to být 2 ženy, 2 muži. No a ostatním zůstala tedy ta celoživotní cena, máme tu cenu. Akademie, loni tedy byl prvním
nositelem pan Zdeněk Svěrák, říkám to dobře, ano, ale letos je to tedy to překvapení. No a pak je to ta cena, která myslím, že trvá už 3. rokem, a to je za propagaci divadelního umění v televizi, a tam máme zatím 2. To byl režisér František Filip a loni dramaturg a opravdu člověk, který se léta stará o divadlo v České televizi, Ondřej Šrámek. No ale to je to zase to překvapení. Mohu snad odtajnit, že to bude člověk zase úplně jiného oboru, než tedy ti 2 předchůdci u té ceny za přínos televize a divadla v televizi. No, takže tolik. Ano, Michale? Můžu, já bych ještě doplnil, že je tam ještě jedna cena, která nebyla zveřejněna, a to je pro mladýho činoherce do 33 let. Děkuju ti, ano, zapomněl jsem, teď bych měl říct, že schválně, ale nebylo to tak, zapomněl jsem to omylem. po vzoru Marka Ebena, ano, jsem to zapomněl, a takže to bude tak. Jinak toho 14. stále počítáme takhle. Stále počítáme, že naším hlavním moderátorem je pan Václav Moravec. Dohodli jsme se ale, že ten stream si vemu na starost jaksi já osobně, to znamená, tím koordinátorem budu já, a že pan Moravec se těší a má spoustu nápadů na příští rok zase na scéně Národního divadla. Takže tolik možná jenom k těm dotazům, když se tam objevím já, tak aby jsme pochopili, že tedy není to nějaká revoluce, ale je to v podstatě proto, aby jsme taky zdůraznili, že jde trošku o jiný, že je to opravdu mimořádná záležitost, no, ten letošek. Já se nebudu nazývat moderátorem a budu spíš takovým koordinátorem toho děje. Já mám čistě jenom technický krátký dotaz, když říkáte, že to je možné potom ještě sledovat teda na tom webu ze záznamu, jak dlouho ten záznam tam bude zhruba? Jo, to musí odpovědět, já nevím, jak to tam máš. Já bych se v tuhle chvíli zeptal tedy pana Rota, jestli nás slyší, ale myslím si, že to záleží na nás, ne? Že to tam může být asi dlouho. Pan Rot teda ze společnosti. Dobré odpoledne vám přeji všem. Ano, která to bude zajišťovat to spojení. Neplánujeme v tuto chvíli, že bychom měli důvod ten záznam pak stahovat dolů. Zůstane uložený na YouTube kanále, předpokládám, že ho pak nahrajeme na YouTube kanál Herecké asociace. V tuto chvíli je na našem YouTube kanále BA Channel založena už ta událost na ten živý stream, takže pokud na YouTube někdo v tuto chvíli zadá název Ceny Itálie 2020, tak se dostane na odkaz, který má layout toho datumu a toho startu toho vysílání. A tohle je odkaz, který my poskytujeme v tuto chvíli médiím, který mají zájem o to přebírat na svoje webové stránky a vyžadují YouTube platformu. Ale abych nepřeskočil paní Duškovou. Ano, děkuji. Omlouvám se, jste tak dlouho čekala. To je v pořádku, dobrý den. Já jsem se jenom chtěla zeptat, nebo spíš upřesnit, jak to přesně teda bude vypadat, protože to z toho moc nepochopila, jestli teda to bude čistě jenom formou online přenosu, takže prostě lidi ve svých domovech a někde prostě takhle, anebo jestli tam budou teda přímo i nějaký ty živý vstupy, kde prostě někdo s někým jako promluví a bude to... Ano. A jaký teda ty ceny se teda přesně budou předávat pomocí těchto živých vstupů? Ano. Tak já to ještě zkusím říct jinými slovy. Já se bojím říci, že to bude nějaký ceremoniál, protože když vyhlásíme, že 8 hodin začne jako Thálie 2020, tak všichni budou očekávat, že to bude nějaká velkolepá alternativa Národnímu divadlu. Jo? Že začnou fanfáry, že začne živá kapela hrát s 20 členama, do toho zpívat Lucie Bílá a podobně, tak toto nebude. Jo? To říkám rovnou. Nicméně bude to tak, že budeme mít malé komorní studio, které shodou náhod je v Olomouci, ale vzhledem k tomu online prostoru je to vlastně úplně jedno. A tam já se budu průběžně spojovat s nominovanými, za chvilku se vrátím k těm cenám, budeme z toho studia pouštět takové mini reportáže z některého předání té ceny celoživotní, to, co dáme dohromady. My to teprve totiž všecko dáváme dohromady, takže já vám to přesně nemůžu říci.
A pokud se to podaří, tak dokonce máme plánované asi 3 živé rozhovory přímo jakoby v tom studiu, že přijde někdo za mnou do Olomouce. Máme plánovaný ceremoniál v Praze, že budeme v Praze přímo předávat jednu z těch cen vlastně v našem odbočeném pracovišti, tedy na asociaci, kde by k tomu mělo dojít. Doufejme tedy. Takže jakoby možná, že ten program bude docela bohatý, ale bojím se tomu říct, že to bude jako ceremoniál. Jo? Proto hledám to správné slovo. Nebude to ani tiskovka, to zní zase suše, a nebude to ani jako show. Jo? Show to nebude, protože to právě je to, co... Předávání cen. Předávání cen, jo? To znamená, představme si to asi tak, jako kdyby to běželo teď v tu chvíli, akorát třeba v lepší technické kvalitě, a místo někoho z vás by tam seděli ti 3 nominovaní, já bych s nima takto promluvil, do toho pan Barták řekne to malinko něco jiného, co teď třeba říkal, a já už budu vědět, že tu cenu získal ten a ten, případně si vemu nějakého asistenta z prezidia Herecké asociace, abych v tom nebyl sám, že jo, tak se propojíme třeba s Honzou Vondráčkem nebo s Honzou Grigarem do Brna, nebo uvidíme, kdo bude ochoten nám s tím pomoci, a ten to třeba přečte a řekne, cenu vyhrál ten a ten, a my uvidíme dotyčného, například, nechci nikoho jmenovat, z kategorie to jsem rád, a ten vlastně se to v tu chvíli dozví. Jo? Takže tímto způsobem to proběhne. Bude to trošku lepší, než to, co vidíte teď, ale nebude to zase show, jo? Nebude to velký zábavný program. Takže legrace nějaká bude, možná právě proto, že se třeba neuvidíme, neuslyšíme, jo, že ty lidi najednou vypadnou, tak z toho bude velká legrace, hlavně pro ty, co se na to budou dívat, pro nás tolik ne, ale nebude to prostě zase velkolepá záležitost. To už bychom potom mohli rovnou to dělat v tom národním a bylo by to vlastně totéž, no, takže takhle to nebude. A jaké tam budou předány ceny? No tak vlastně všechny, kromě těch celoživotních, o nich tam bude informováno, nebo dokonce budou z toho fotografie, to znamená, bude tam cena za činohru, 3 nominované ženy, 3 nominovaní mužové a vítěz. V ideálním případě se všemi 3 setkám, uvidíme je na obrazovce a řeknu, vyhrála jste to vy. Potom budou 3 muži, vyhrál jste to vy, a potom bude krátký medailonek nebo krátký záznam, kde uvidí diváci tedy předání paní Bauerové třeba v Českých Budějovicích za celoživotní mistrovství. Další kategorie, muzikál, zase 3 a 3 vítěz, jo, čili tímhle s tím způsobem vlastně všechny ty ceny tam budou zopakovány, některé se to dozví v tu chvíli a jiní se to dozví, u jiných to bude informace jenom jako, že už to bylo učiněno, že už bylo předáno. No, takže asi takhle. A kromě toho tedy tam budou ty mimořádné ceny, což bude to překvapení, a to je ta cena akademiků, cena do 33 let a cena za přínos tedy divadlu v televizi. Všechny ty nominace jsou na našich stránkách a veškerý ten seznam cen, včetně i popisu a rozboru, proč jsou nominováni, všechno je na www.cenitalie.cz ve velmi hezkém přehledném soupisu, takže je tam možno to vidět. Ještě se, Ondro, prosím tebe zeptám, to znamená, tam je to tak, že cenu za nějaký výkon, to je jedno z jakého oboru, získává tato a ta bude připojená. Ano. Budeme mluvit. Jo? Ano. A v ideálním případě dokonce... V ideálním případě vlastně se uskuteční něco, co jsme ještě nikdy neměli. Jo. To znamená, v ideálním případě tam budou ty 3 nominované operní pěvkyně třeba, jo, budou na obrazovce všechny 3, sedět někde doma nebo na chatě nebo Bůh ví kde. Já se s nima krátce pohovořím. Máme jakoby na tom obraze. Ano. A potom v určitou chvíli řekneme, no a vyhrála to tady paní Alžběta. To je zase moc hezky i novinářsky hezky. Tak já bych ukončil tu oficiální část, jestli někdo chce třeba ještě solo zůstat, tak se můžeme domluvit třeba nějak individuálně, ale pojďme ukončit jako tu oficiální část. Moc vám děkuju, že jsme tady takhle spolu hodinu vydrželi a děkuju za tu propagaci. A kdyby cokoliv, jakýkoliv dotaz, tak samozřejmě jsme připraveni, ať už já nebo kdokoliv z toho týmu, na něj nadále odpovídat a za jakýkoliv nápad budeme vděční. Takže díky moc.